Je 6 minut po 9. hodině a se mnou ve studiu je režisér Robert Sedláček, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Promlčeno mělo v úterý premiéru od dnešního dne už je v kinech a vás čekají premiéry nebo takové debaty po celé, s diváky? Ano, po celé republice. Dneska začínáme večer v Brně ve Skale. Já jsem si říkala, když už ten film je natočen, hotov, prostě uzavřen, k čemu jsou režisérovi ty debaty s diváky dobré? A dozví se tam něco? 呃。Uh. Na debaty s diváky je nejhorší, že musíte odpovídat na otázky. Ale ty a otázky jsou. Jsem... mě taky. <laughs> ano, ano, ano. A, a, ale ty otázky, vaše otázky, doufám, nebudou směřovat jenom k tomu filmu, že to bude vlastně rozhovor. Ale v rámci té hromadné projekce to rozhovor být nemůže, protože těch lidí tam sedí sto nebo i několik stovek. Jo. A takže vlastně je to jenom dotazník. Jo. A ty otázky jsou jsou zajímavé, protože jako režisér zjistíte, co všechno lidi na tom filmu zaujalo. Jo? Ale ty odpovědi, v podstatě vaše jako režiséra, jako tvůrce, nemusí být vždycky úplně přesvědčivé, protože. Vy často zjistíte, že jste to mysleli jinak, že ty lidi to zase brali jinak. Ten film si žije svým životem a ty otázky vám dávají jako tvůrci zpětnou vazbu jakým. Ale není úplně jasné, jestli odpovědi v danou chvíli na tyto otázky hmm. divákům k něčemu pomohou. Jo? Co na tom filmu zaujme diváky, to je jejich věc. Co na tom celém příběhu zaujalo vás, to je vlastně skutečnost, že česká legislativa na rozdíl od anglosaského práva považuje vraždu za promlčet promlčitelný vlastně zločin. Jak jste na tohle téma narazil? No já, hlavně o studa je, že já jsem to nevěděl, jo? protože já se Zdenkem Zapletalem stojíme za ideou, myslím si, hmm. dost výjimečné série života a doba souce AK, AK, kde jsme se zabývali jako občanskoprávní, tak trestně právní rovinou v těch řadách. A hledali jsme excesy anebo nějaký signifikan signifikantní případech, který něco širšího zobrazují. A tohle jsme nevěděli. Jo. To, a neporadili nám to ani naši odborní poradci. Takže když jste na to narazili, tak to zůstalo někde zasunuto jako téma. Uh, ano, zůstalo to zasuto jako téma, ale já si myslím, že jsme na to ani nenarazili. Uh, celý, celá ta věc, já to musím říct. Ano, stalo se Paní neuvěřitelná Výborné, věc. hraje telefon. Je, je, po 20 letech rozhlasové praxe jsem si zapomněla vypnout telefon. Omlouvám se, pane režisére, omlouvám se všem posluchačům. A to ještě, když jsem přišel do studia, tak jsem byl rutině vyzván. Však to s tím telefonem znáte, ne? Ano. A, a mě tam leží v rohu a má tam letový režim. No. jak zněla otázka. Nevím. Teď vyzkouším já vás. To je jako zloživých ne, rozhovorů. Nevím, promlčeno, promlčeno, jak jsem k tomu tématu přesně, přišel. Je, ne, jestli jste si to téma prostě schoval a řekl jste k tomu. Já jsem Já Právě byla v ostuda, že my jsme to s tím Zdenkem vlastně na tohle téma nenarazili, byť jsme měli prostě 26 dílů k dispozici, kdy jsme si témata mohli vybírat, jaké chtěli do toho seriálu. A na tohle se nám na stůl nedostal. Žádný impuls jsme nedostali, takže já jsem vlastně vděčný těm producentům. To byli ještě začínající producenti. Jo, kteří s tímhle za mnou přišli a dali mi to na stůl, jenom to téma, jak bych ho stvárnil, jo, a dali mi volnou ruku, jo, řekli, hele, bylo by dobrý, kdyby to bylo, se to odhrávalo v jednom dni, kdyby to bylo přes rozhlas, že si tam něco vyřizují a kdyby v tom hrál hlavní roli Karel Roden, jo, a jinak, napište si to podle sebe a obsaďte si to natočte si to, jak uznáte za vhodné. No to je opravdu nabídka, na kterou e, dnes už jako režisér autorský velmi vzácně narazí. Mm -hmm. S tím, že já už jsem dopředu věděl, že ten film je zafinancovaný, že nebudu nikde muset Takže chodit nemusí, poklonkovat po grantech, vlastně. klanit se, značit se víc vstříc, očekávání různých komisí schvalovacích. To bylo opravdu to bylo v tomto luxus. A jo. vy jste, pane režisérem, měl nějakou představu konkrétního člověka, protože já jsem se na film dívala a celou dobu jsem si vzpomínala na příběh IPB banky, ale na žádného konkrétního člověka jsem si nemohla vzpomenout. To jste si vzpomněla velmi správně, víte, že jak ty mě trošku dráždí, jak ty devadesátky jsou líčeny těma řekněme ikonou toho Berdychův gang třeba, jo, nebo, nebo Bílý koně v souvislosti s LTO, ale ono to byli v podstatě čučkaři, jo? protože tam se hrálo o 10, 15 milionů, 100, jo? jenomže tady se točily miliardy, jo? ty hlavní hráči pak už nechodili v bílých ponožkách a ve fialových sakách jo? a nevyhazovali se do vzduchu, jo? tady se prostě privatizovalo a pak se redistribuovalo. Bohatství toho státu, jo? jak řekněme, jak lidský kapitál, tak nerostné suroviny, nerostné bohatství téhle země, ne. tak výrobní kapitál, řekněme. Jo? A toto toto jsou ty devadesátky a IPB je toho vrcholem. Jasně, ale On... konkrétní osoba tam nebyla. Uh... Nějaký konkrétní člověk, nějaký konkrétní případ, ne. Ne, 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 ne. To, to je, modelová situace prostě, že IPB, jak už tam byli na vezení Nomura, velcí hráči prostě, dravci na tom trhu, že to už byl jako světový biznis, jo. Tam šlo opravdu o balíky, jo, na rozdíl těch předchozích bank, jo. Začalo to bankou Bohemia, anebo Moravia, něco takového. A končilo to, myslím, agrobankou, než, než, než bouchla, než bouchla IPB a vlítla tam ta urna. To se je tam to. i v tom mu přímo říká. Takže i tahle banka už jako si začala budovat systémy, které jí kryly, jo, aby se do ní nedostaly státní úřady. Tak jak dneska každá velká korporace už má vlastní serverovnu. Není z, z, víte, prostě velká firma není závislá na tom, že někde v Silicon Valley jsou nějaký baráky v obrovský nebo haly a tam, a tam spravují její data. Ne, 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 ne. Oni mají velký haly, jako skrytý před veřejností a tam mají vlastní uložiště dat, jo, do kterých můžou jenom oni. Jakým si mstitelem, který se po 20 letech vrací právě na hranici toho limitu promlčeného zločinu je Karel Roden. Vrací se, dejme tomu, odlehčit svému svědomí a taky vykonat jakousi spravedlnost, alespoň ve svých očích. Ale moje otázka zní, komu se vlastně pomstil? No, to mě už při tom psaní nejvíc vlastně bavilo, když mohli použít tohle slovo u vážného žánru. Já jsem to rozvrhl tak, že šel se pomstít hlavnímu padouchovi, který... Kterého hraje vynikajícím způsobem Igor Bareš, teda to je... Já Ona, jsem se bála. On je, je to hodně o počítačích, jak fungují vlastně média dnes a moderní technologie a Igor Bareš tam stělesňuje... Um, padoucha, který je old school ještě. Jo. Je to padouch, je vzniklý z 90. let, který dnes už je jako velmi seriózní, ale mě se na tom líbilo, že on je old school. Takže Roden se jede pomstit Barešovi, omlouvám se hercům, že jim dávám jejich vlastní jména, dávám na postavám, ale to diváci dělají tak nějak stejně. Já navíc typologicky obsazuju, tak, aby to odpovídalo, což neznamená, Igor, jestli posloucháte, že jste padouch. Že jste zlý člověk. Že se člověk. Minimálně vůči mě nikdy jste nebyl. <laughs> Takže on se přijede mstít uh, Igoru Barešovi, takže by vlastně všichni ostatní měli nějakým způsobem jenom dotvářet okolí. Ale jak je to komorní příběh, tak uh, on sebou v rámci té msty vlastně, uh, ať už vědomně či nevědomně, um, trhává nebo v cucne jako černá díra všechny, kdo mu přijdou do cesty. Jo. Čímž vlastně relativizujeme postavu spravedlivého mstitele, otázku spravedlnosti vůbec. Jestliže vy jste říkala na začátku, že ten film je uh, poukazuje na fakt, uh, že v České republice je možno promlčet vraždu, když někomu něco, když někoho zabijete, sprovodíte ze světa, 20 let se vám podaří unikat, z hlediska práva jste v České republice plus minus uh, bez viny. Um, A on tenhle ten, ještě navíc, tenhle ten instrument práva přijíždí zneužít, jo? že ví, že to tady tak je a on ho přijíždí zneužít. Jo? Čili uh, Karel Roden, jakkoliv vlastně to samo schéma je um, ve scenáristice ojetý od hraběte Monte Cristo, prostě přijíždí černý mstitel Aha. a přinese spravedlnost a vrátí všem ztracenou čest životy vrátit, když už životy vrátit nelze, ale tohle je lom že on v rámci té vykonávání spravedlnosti a narovnávání něčeho, co se stalo špatně v těch 90. tak na nás stáhne i děti 90. let, které za nic nemohou, jakkoliv měli jakékoliv rodiče. Hmm. Jo. Vy jste použili jako nástroj, rozhlas. A řekl jste, že vás vlastně to téma napadlo u reality show rozhlasové, kde lidi večer volají a vyznávají se ze svých hříchů a poklesků. Člověk je někdy až zaskočen, když jede v noci autem, co všechno na sebe lidi napráší. To jste řekl doslova. Co jste slyšel? No, budete se divit, nebylo to v komerčním rádiu, kde jsou různé úmyslně provokativní linky. <laughs> Ale já si dodnes mm, pamatuju, kde prostě volají nebo lidi Prostě o svých výstřednostech a je to součást nějaké zábavy. A kde to bylo? To bylo tady? To je v České republice, je to na vedlejší stanici Český rozhlas Praha, tam se dělí. Dvojka. No dvojka, ano, dvojka Českýho rozhlasu. A já si pamatuju přesně, odkud jsem jel, že jsem měl z Liberce po dálnici v noci, v 11 v noci a tam byla nějaká právě tahle noční linka, kde seděla psycholožka s moderátorkou a laskavým hlasem tak nějak jako vy, vyzývala posluchače, aby volali. Oni skutečně volali. A teda volali tam typy. Jo? A vykládali, jak se sedí doma a že jsou nějaký chlapík prostě říkal, víte, já prostě tady sedím doma a už tu sedím mnoho let, jsem sám a vlastně tak trochu chlastám. A ta psycholožka s ním začala mluvit vážně, i když podle hlasu musela slyšet, že už je jako nalitý. to nemá význam. Ano, ano a on jim máte, ano, to přece nedělejte, to nemá význam. A on říká, já nemá to význam, máte pravdu, já už to nedělám taky. A šlapal si přitom. A takhle se tam a lidi tam volali prostě v tuhle tu hodinu, mm -hmm. někdo se tam rozplakal, jo, a já jsem si představoval, co se asi děje v tom studiu, jak, jak se, tehdy ještě Když nebyly kamery, aby si mohli, no je, jak je. se tváří moderátor, psycholog, na, na zjevně člověka, který um, si za, buď za vymýšlí, anebo to táhne, táhne nám. takže ten, ten, vlastně ta instrumentace, že někoho, koho nevidíte, neznáte a necháte mu volný je. prostor, který, který poslouchají jiní cizí lidi, který se neúčastnili jeho příběhu. To mi přišlo jako vynikající model, že se někdo svlíká do naha e, před lidma, které nezná. Ano, a já navážu, protože druhou hlavní postavou je redaktorka Eva Somerová, která vlastně ve svém rozhlasovém pořadu dá tomu mstiteli jakýsi prostor, aniž by si předem zjistila, co tedy se vlastně vůbec v tom vysílání bude dít. Jedná podle, řekněme, nějaké svoji intuice a tak dále. A já jsem si celou dobu kladla otázku, když se ten váš film odehrává v kulisách českého rozhlasu. Tak jestli jsou to jenom vaše kulisy, které jste použil, anebo sdělení o českém rozhlase? Ne, sdělení o českém rozhlase to není, ale je to. <kly> Pro mě ty kulisy českého rozhlasu byly důležité, protože tam, jestli jste to viděl, tam se hraje i na mantinely kodexu, třeba jo? etického, etického kodex. kodexu. Ano, Já si myslím, že soukromí stanice žádný kodex nemají, a když mají, tak je to hodně gumový, jo? zatímco v těch veřejnoprávních institucích přece jenom se tím někdo zabývá, když tam padne něco přes čáru. Mm -hmm. jo? Uh, takže vlastně ta serióznost byla důležitá, protože tam se taky. Jako dost důležitá linka je co ještě na hraně a co už není. Jo? že Ta moderátorka Jása, protože má zpětný kontakt od posluchačů a čím to jde jako kdy když se zjistí, že to není jen takové povídání někoho, kdo se nešťastně zamiloval, ale je to povídání někoho, kdo vraždil. A jo? sociální sítě prostě píšou. A sociální sítě se rozsvítí v tu chvíli, a v tu chvíli se rozsvítí i výraz té moderátorky, což je přirozené. Mně se rozsvítí taky výraz, když mi začnou narůstat diváci. jo mm -hmm. uh, Ale. Uh, a oni tam řeší ten kodex, čili ta tvář seriózní toho českého rozhlasu, nevymyšlené, uvěřitelné stanice vlastně, která si kontroluje svý jméno, tak vlastně byla důležitá pro i uvěřitelnost toho příběhu. Jo? Já mám takovou frázi, že vlastně já ve filmu často pracuji s reálnýma kulisama, velmi rád, nerad přejmenovávám, jo? Nerad, když padlo tam IPB třeba, jo? která je taky vlastně její příběh, je hybatelem toho příběhu, tak český rozhlas hlas pro změnu, prostě já jsem potřeboval punc serióznosti, než se to zlomí, že i ta serióznost může být jako e, nachytána v bezradnosti. Je to chyba jedince, ale ano. tu roli té naší kolegyně rozhlasové moderátorky a vlastně proti hráčky druhou hlavní roli Karla Rodena hraje Barbora Bočková. Mně se teda zdálo, že je těžko uvěřitelná pro mě třeba vedle Karla Rodena neobstála. Měl jste i jinou volbu? To jsou tvrdá slova. Režisér musí hájit herce, které obsadil. Pokud vám nepřišla uvěřitelná, jestli to není třeba generačním sporem. Ne, jo? ne, Jindom, to... já, jsem, právě čekala, kdy vytáhnete argument, že mi nepřišlo dost dobré, jak stvárnila moji profesi a že já bych to udělala lépe, ale to v žádném případě ne, protože nejsem jediná, kdo tenhle pocit měl. Jo? Hm, já jsem se na to dívala. Vala, jak víte, si... víte možná, čím ten pocit může být, že ona tam nedojde k žádné osobní konfrontaci, jo? Že, že tam chybí třeba tohleto. Jo? A a ona jako je mladá a sebevědomá, a jestli nás, třeba tyhle mladí a sebevědomí, trošku nás starší, trochu jako, jak to říct, slušně, neštvou. Mm, mm, se, já se já se spíš dívám na role a prostě mm -hmm. já nevidím Karla Rodena. Mm -hmm. A nevidím Igora Bareše. Já vidím mstitele, vidím padoucha, ale potom vidím Barboru Bočkovou. Tak to je rozdíl mezi divákem a režisérem. myslím, že jako režisér málo kdy je zároveň divákem. No, moc to nevěřím kolegům, si říká že jsou našeny z nějakého filmu. Počkejte, to znamená, že já jsem se? Ne, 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 vy jste jako divák. Jo? divák má, já jsem to řekl opačně, divák má jinou, jinou pozici. No já mám odpovědnost za to, jestli se vám ta moderátorka nezdála, tak je to moje chyba, jo? protože mě se zdála. Jo? Ten herec za to nemůže, ten je odkázaný na režiséra, který mu řekne ano, je to správně, anebo mu řekne to špatně. Takže pokud vás třeba ta role nepřesvědčila, tak je to můj slabý výkon, no, protože já si za bárou stojím. Jo, jo. A není to fráze, je to anebo lojalita povinná, ne, ne, ne. ne. To by, jako, her, to by ona věděla. Sám, jo, já si vybírám no, sám, jasný. přesně tak. Nebyla mi nikým vnucena, byla mi vybrána. Vy jste mi tady během pauzy řekl úžasnou věc. Vy jste řekl, musí režisér poznat, která herečka na velké plátno má a která na něj nemá. Ale podle čeho se to pozná? Že někdo je dobrý v televizi, ale na velké plátno nemá. No, protože v televizi to ukecáte, jo. V televizi uhrajete technicky, jo. Tím, jak je daleko, co jsem povídat, ano, lidi mají doma domácí kina, ale dívají se taky na to, kde všude možně, jo? A navíc tam v televizi funguje i rychlej střih a takovýchhle věci. Jo. Jak to nebliká, tak člověk je nervózní vlastně. Říkám, že televizní formát od filmového se liší tím, že když se díváte na televizi, tak se tam díváte proto, na ně díváte proto, aby vám čas uběhl jo, mm -hmm. uh, myslím jejich věcí třeba, jo. Uh, do kina jdete proto, aby se vám čas zastavil, jo, že se dnes je to obřad, musíte někam jít, jo, vyžaduje to od vás nějakou energii, teď se posadíte, zhasne se ten sál a teď mluvím trošku staromilecky, předpokládám, že jste na filmu, kde prostě se ve vedlejší řadě neomatlávají nejžiři a nechroustají popcorn <laughs> a nešustí igelit od bombónů, Uh, takže vlastně vy si tam sednete, zhasne se, teď se rozsvítí to plátno, obestřevá ze zvuk a atmosféra. A když je to dobrý film, čas by se vám měl zastavit. Mm -hmm. Takže já se dívám na herce, já castingy nedělám, že mi tam přehrávají rody. Já z toho nic nepoznám. Jo? Prostě já to poznám, až potom, jestli to funguje, nebo ne, až mají kostým, až je kolem ty kulisy jsou. To je ta dokumentární novinářská minulost moje, jo? že si neumím moc představit na nekonečném pozadí, jak tam se někdo lopotně něco snaží mi říct. Takže ono to jsou spíš takové osobní hovory, jak personalisti, když si oťukávají, koho si do firmy vezmou. nebo ne. vy neděláte casting v tom, že oni by vám něco přehrávali. Aprávy ty herci, tak. ale. Uh... Já si Bavíte s ním povídám, s ano, životopisný tom, rozhovor. Životopisný rozhovor, v podstatě to životopisný rozhovor, se baví, odkud přišli, co dělají. A během toho rozhovoru vlastně zjistíte, jestli na vás fungují nebo nefungují. Jo. Oni herci mají vycvičený konec konců, živí se tělem, taky nejen psychologií, ale i tělem. Takže oni mají perfektně vycvičený mimiky. A, Hřeš, a, a ano, ano, a umí ty obočí a koutky, jo, jako pou, A tohle všechno já už znám za ty léta legrační, že vy jste se na mě během toho našeho rozhovoru taky díval. No dívám my se na mě vás. díváte jako režisér, no, ale protože, my se spolu normálně bavíme. Protože ve vašich očích vidím, jestli se nudíte a ženete to ke konci rychle, anebo jestli vás zajímá, co říkám. Jo? To, no. Vy jste jediná zpětná vazba. Jo? Já nevidím, jestli posluchači prostě přepnou stanici, že ty blekoty nechtějí poslouchat, anebo naopak prostě uh, si to dají hlasitě, aby mm -hmm. to slyšeli. Tohle nevidím. Takže jediná zpětná vazba jste vy. Jo? A ve vašich očích vidím, a to neuhrajete. Jo? To já poznám, že se z těch očí se usmívají, ale život v nich není. Jo? A, a televize to snese. Jo? jo televize to jo, snese tohle jo. tohleto. Jo? Ale to plátno ne. Jo? Když tam usnese dlouhý záběr. Čili já, když si s tím hercem povídám, no, pro hlavní i vedlejší roli třeba, tak e, záleží vlastně na tom, jakým způsobem mě Teď budu mluvit jako nějaká čarodějnice. Úhrané v podstatě, yes. jo. A je to životní zkušenost. Já už to ve svých letech taky můžu říct, jo. Že, že odhadnu, jestli se mi hodí do, řekněme, mého Orloje typu osobností a jestli se hodí k tomu příběhu, anebo ne. A buď to odhadnou špatně, teď já nejsem měřítkem toho, co člověk je nebo není. Já mám svoji životní zkušenost a tu táhnu sebou a předává mi do, tý, do toho děje před kamerou vlastně. Jo. A já opravdu mám nějaký lakmusový papírek, Tohle pro televizi tak akorát, tohle by uneslo plátno, tohle unese dlouhý záběr třeba, Minutový záběr, vždycky přece minutový záběr, který mě baví, že se v tom obličeji pořád něco odehrává vlastně a že se odehrává taky něco v hlavě. Jo? Ehm, může to být cokoliv, já do hlavy nikomu nevidím. Dobře, ale... já se vrátím k dvojici Karel Roden a Barbara Bočková, ale to možná není dobrý příklad, ale obecně, prostě když je... Zkušený kolega, skvělý herec a mladší kolegyně, co se stane mezi těmi dvěma lidmi, že ten lepší vytáhne toho, zkuše, toho méně zkušeného nahoru? Co se tam jako děje? Co on mu dá, že ten se snaží víc nebo že prostě se něco stane? on mu něco předá. Velký, herec, každý herec by měl mít ve výbavě, že když neví, jak na roli zahraje to technicky prostě. Jo, že, jako, že to odříká? Ne, odříká, to je i držení postavy. Jo. jestli je podřízená role, jestli je to přítel hlavního hrdiny, jestli hraje epiz, byť epizodní rolu imperátora, jo, který převyšuje všechny ostatní hlavního hrdinu, tak on prostě jde do nějakého gesta. Na to jsou už od antiky, prostě na to jsou základní dramatické polohy, postavy těla. Dobří herci, dobří politici, dnes už i biznismeni s tímhle pracují. My kriminálníci taky. Ulice má velmi dobré, když se dostanete do gengu, tak vidíte velmi dobrou, dobrou kvalitní práci s tělem a s mimikou. Takže je to toto, jo? že je někdo je silnější a hrají třeba rovnocenýho a víte, že ten druhý si úplně není jistý, tak já velmi ocením, já to poznám. Prostě, když mám ty monitory, ty velký obličeje, já se na ně koukám z 15 cm, Zatímco oni jsou od sebe třeba dva metry, mm -hmm. jo. E, tak já to poznám. Jestli ten pomáhá tomu druhému naskočit, jo. No, tam něco proběhne mezi něma. Teď zase budu mluvit jako nějaká čarodějnice, ale e, ta režie obecně na divadle i ve filmu Kejkle jsou, a o některých nevíme, děláme i mimo děk. Takže já v jednu chvíli prostě poznám, že oni se na sebe nějak napojili. Jo, že třeba mají stejný, začnou mít stejná, stejnou rychlost hraní. Oni mm -hmm. změní rychlost hraní. To jsou drobnosti, které divák normálně nevnímá, ale my jako režiséři je máme už nakoukaný za ta léta. Prostě víme, víme že se něco stalo. Jo. během minutového, dvouminutového dialogu, že se změnila třikrát atmosféra. A tam někde prostě mě to naplní takovým vnitřním blahem. Oni se mi smějí někdy, protože já v tu chvíli začnu za monitorem dirigovat. Jo. <laughs> normálně takhle začnu, a řek, ano, takhle začnu dělat Dirigent, protože režie je opravdu náročná profese. Tím nás nechci vydržovat. A náročnější profese je dirigent, jo, který opravdu diriguje, <laughs> který má 100 hudebníků pod sebou a každý z nich by chtěl mít vlastní orchestra za sebou 500 lidí v živém stupu, vlastně v živém záběru, který nemůže opravit a neví, jestli se to těm lidem líbí nebo ne. No a tak já diriguju, protože dirigenti to mají těžší. Vím, že pro českou televizi točíte desetidílný dokumentární. Seriál o historii smrti a pohřbívání. To Tou, znamená... Touha věčnosti se... Touha věčnosti se to jmenuje. To znamená, že spoustu času trávíte po hřbitovech. Asi i přemýšlením o tom, co je opravdu důležité. Na co jste přišel? Zatím na nic, protože jsme uprostřed natáčení a čeká mě ještě dlouhá cesta. Dlužno dodat, že v různých, my to natáčíme už od podzimu, takže od podzimních prýskanic, od dušiček prakticky přes zimní prýskanice. A jarní zimostráze a teď už rozkvetlé, rozkvetlé zahrady. Hřbitovy se nám mění v rozkvetlé zahrady. Takže v různých dobách chodíte mezi hroby, hrobkami, pohřebišti místy posypovými, někdy útěšnými, někdy bezútěšnými, jako jsou hřbitovi třeba v pohraničí po sudeckých Němcích, nebo židovské hřbitovi. Ale bezútěšnost má nějakou poezii v sobě. No. Já nejsem mystik, který se, jako, který hledá význam v kůře stromu, nebo... Já tomu rozumím, víte, ale člověk o tom... Přemýšlí, zastavíte se. No. Přemýšlí, zastavíte zastaví se, se a říká si, tak co, co je důležité, když se díváte prostě na to, že i toto jednou pomine. No, já jsem vůbec rád, že mi dovolili točit projekt v televizi, jak jsem říkal, že televize bliká, který blikat nebude, jo, který, který bude plynout. No jo. A, a na co jste tam teda přišel? No zatím na nic, na to nejdůležitější jsem vlastně přišel na začátku, když jsem to začal psát. Jo, to bylo v důsledku toho, že mi nějak za dramatických okolností rychle za sebou zemřeli rodiče. A ono nejdřív to vytěsníte nějak zdravě, abyste se nezbláznil tím, jak je to nečekaný a předčasný. A potom vlastně stejně se to dostaví ty myšlenky. Jo? Že žádný, útěk, žádná, žádná rychlost útěku není tak rychlá, aby vás vaše minulost nedohonila. Jo? Tím spíš ta, která už nemá pokračování. Takže já vlastně jsem vytáhl, sedl jsem si a začal jsem přemýšlet, jako co je to smrt a od kdy se na ně nějak připravovat, od kdy na ní začít, o ní začít přemýšlet. A proč jsem byl zaskočený, jo? proč jsem byl nepřipravený na to, že život jako taky končí, jo, že prostě šedesátka není druhé jaro, když to řeknu takhle. To je uh, ale obludný reklamní slogan. Já vím, ale občas si lidem jako potřeba je potěšit a občas je potřeba se usebrat, jo? je potřeba v tom hluku se odmočet. Jo? Já třeba, když jsem točil na Kavčích horách, tak místo oběda, když jsem točil ve studiu, jo, tak jsem chodil pod Kavčími horami je Hřbitov, kde jsou náhrobky císařsko-královských, CK úředníků rakouských ještě. Jo. Já jsem tam chodil tu na tu 4 hodinovou pauzu místo oběda sednout si do ticha, jo, z toho hluku ateliéru prostě mm -hmm. a z toho stresu tý, v té televizi. A tam jsem seděl. Jo. Ticho uprostřed Prahy, jo, najdete na Hřbitovech. Jo. No, a jak jste tu smrt nakonec přijmul – Já se mi nepřijmu, já s ní stále zápasím, ještě to, ještě si, no, a ještě s tím to faktem konečnosti, pokud chcete žít, tak s faktem konečnosti musíte zápasit do posledních dnů a potom, až přijde, vždycky vás navštíví nejdřív skrze blízké, v ideálním případě, že jsou to vaši blížší, kteří jsou starší než vy, jo, když je to opačně, tak je to ošklivý potom, to bolí ještě dvojnásob, no, a mě za, Jakub, Já jsem začal hledat, když jsem se nevyznal v sobě, tak jsem začal hledat, vlastně přirozeně jsem tendoval ve své knihovně, začal jsem tahat knížky, které se tím zabývají z hlediska dějin. No víte, že třeba hřbitovy jsou jediný první doklad nějakého civilizovaného chování. Nám se nedochovala dlouhá tisíciletí, se vám, nám nedochovala sídliště, ale hroby ano. Faraony máme docela slušně. Přesně mabovaný. tak a mohylové hroby jsou ještě starší, jo, neolitické třeba. Jo. Čili já jsem začal přemýšlet, jak se lidi, kteří tady byli před mnou, vyrovnávají s tím, že nebudou. Jo. A to byl prvotní zájem, ze kterého vzniká tenhle ten, tahle ta desetidílná série. Desetidílná dílů, je velmi velkorysé na českou je... televizi. No, Čím a je... to naplníte? No hroby. <laughs> Vy mi chcete říct, že se budu deset dílů jen dívat na hroby? <laughs> no z různých epoch a z různých míst, jo. Nejenom tyhle republiky, ale v podstatě my se pojedeme podívat i, co Evropa nabízí od latenské doby po pravoslaví nebo řecko-katolické rity. Souvisí to s tím, jak lidé přemýšleli o smrti. Budete přemýšlet, budete mít možnost, budete-li chtít Přemýšlet, jak se smrtí se vyrovnat a popasovat, protože hřbitovy jsou taky architektura, to nejsou jenom kříže a víte, a, a taky zastavení. Jo. Já jsem teď natáčel někde na jižní Moravě a úplně mě zamrazil, zastavil jsem se u náhrobku. Víte, tam jsou příběhy na těch náhrobcích. Jo, a byl tam jeden letní den roku 2007 a dvě fotky kluků, a tam jenom nápisy, kdy se narodili. Jeden měl 12, druhý 7 let, ale jedno měli společné. Bez vysvětlení datum úmrtí 22. srpna 2007. Jo? A tak se na to díváte, na ty fotky, na ten přetržený život. nebyly tam jejich rodiče, nikdo ani prarodiče, byli tam jenom oni dva, byla to rodinná hrobka. A jenom prostě pohled na, tu, na tu, na ten epitaf, na to, tak vás tak jako zpomalí. Zastavíte se a popřemýšlíte, jak jste na tom vy, jak jste na tom oni. Bije se ve vás sentiment, bolest, jo, protože já mám taky děti a tohle bych opravdu vidět nechtěl ani budovat. Jo. A na druhé straně bojujete s něčím vnitřním sobě, čemu kanety říká pícha živého nad mrtvými, jo, že vždycky, když jdeme na hřbitově, zajímá nás a pokaždé zastavíme se u Někoho, kdo umřel dřív, než my, přepočítáváme, kolik roku má ten mrtvej a kolik máme a my, a porovnáváme, kdo měl větší štěstí. A druhou stranu zase mám rád arménské přísloví, které říká, že když máš radost ze života, máš pocit, že všechno, co sáhneš, se ti daří a svět patří době, zajdi si na hřbitov. Když máš pocit, že všechno jde dolů a nic už dobrýho v životě nebude, tak zajdi si tam taky. A je to arménské <laughs> přísloví. Čili tohle všechno se ve vás bije a potom třeba v Kroměříži na hřbitově prostě máte jenom náhrobek bez uvedení souvislostí, který už nikdo nenavštěvuje a tam je napsá jméno Anička třeba a s m, narození 1986, já nevím, 1. května, úmrtí 1. září 1986. Jo. To je tam jenom Anička, tyhle dvě data a pod tím místo kříže nebo nějakého, tak je obrovským způsob, obrovskými písmeny napsáno proč. Jo. A to je celé. A u toho se zastavíte a hledáte vlastně příběhy, náhrobky mluví. Jo. Hmm. Jako, jako o starých civilizacích mluví nám e, Mohylová pohřebiště, ona naší civilizaci mluví nám naše náhrobky. Já mám jednu otázku, která vlastně ve mně trošičku zůstala ze začátku našeho rozhovoru. Tak jako vyčtete moji fyziognomii, když se spolu bavíme, tak já samozřejmě čtu vaší, protože jste můj host, chci, abyste se cítil v pořádku. Ale měla jsem pocit, že jste sem přišel ze začátku jako na souboj. To je chodím vždycky, ale to je dobrá výchozí pozice. Jo? Na se to nějak já právě, automaticky já to právě vzniklo. Vidím, jo? Že jste dá, Ano, sevřít no, no, se, no. protože nevíte, co na vás ten druhý má, co na vás vytáhne. Je to živej přenos. A vy to vnímáte tím... jako ty rozhovory, ne jako dialog, ale jako souboj? Ne, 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 ne. Ale na začátku je dobré radši nastolit atmosféru souboje, a, aby potom se mohl roztát, než roztát, obejmout se a pak stuhnout, co se tady odehrálo a co na vás vytáhli. <laughs> to nikdy dopředu nevíte. <laughs> Ta první pozice je lepší, myslím, pro obě strany. Já nevím, ale jsem ráda, že jste tady byl. Děkuji za rozhovor, děkuji za upřímnost a ať se vám daří. Děkuji za pozvání, nashledanou. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.